Pouhý týden před Štědrým dnem rozezněli jízdárnu zámku ve Valticích nástroje a hlasy dětí z národopisného souboru Borověnka a tamních dětských cymbálových muzik. Ty si pro návštěvníky a především své rodiče, babičky a dědečky připravili jak vánoční koledy, tak i lidové a popové písničky. Jak se vám dneska hrálo? Dneska se mi hrálo dobře, tak jak vždycky. Byla tady dobrá atmosféra, lidi byli skvělí. A co jste zahráli, jaký byl program? Tak představila se tady malá velká Borověnka, kterou jsme doprovázeli, a taky jsme zahráli něco my cymbalové muziky Osminka a Valtičánek dohromady. Míváte ten program stejný, nebo se pokaždé mění? Každý rok se snažíme to obměňovat, aby jsme představili divákům něco nového. A jak je to těžké vůbec to nacvičit, všechny ty skladby a s různými soubory a cymbálkami? Tak my jsme o podzimních prázdninách vlastně vyjeli na Kopánky, kde jsme se soustředili a vlastně jsme to tam všechno nacvičovali, a takže tak nějak 2 měsíce nám to asi zabralo, no. Ve Vánocemi nabitém programu se představily všechny valtické dětské folklorní soubory i cymbálové muziky. Při některých skladbách doslova nebylo jasné, která z nich právě hraje, protože se navzájem dokonale doplňovaly. V závěru se k ním navíc přidali žáci ze základní umělecké školy v Mikulově, kteří zahráli 2 skladby. Jak se vám dneska zadařil koncert? No, já myslím, že to bylo moc krásné, dětem se všechno podařilo, i jsme se nasmáli. Já myslím, že v pohodě. Jaký byl ten program, co zaspívali, zahráli? No, Borověnky si natrénovali takové pásmo o příběhu vánočním, tak to bylo takové mluvené i zpívané slovo, a cymbálky potom doplnili své muzikální umění. A kdo byl hostem? Hostem byla cymbálová muzika Kolík, s kterou spolupracujeme díky podpoře Základní umělecké školy v Mikulově, a byli na soustředění společně s našima cymbálkama, takže udělali i písničky spolu. A bylo to komplikované nacvičit něco takového dohromady? Ne, my jsme schopni nacvičit to všichni zvlášť a pak se sejdeme na 2-3 zkouškách, kdy si to sjedeme a dáme to dokupy a ono to sedne správně. Co ty nejmenší děti? Ty byly naprosto fantastické. Jak je to těžké je tady ukočírovat na pódiu? Na pódiu je to v pořádku, tam jsou disciplína dobrý. V momentě, kdy odloží to své vystoupení a pak už z nich opadne takový ten stres a to, že musí zamávat mamince nebo babičce nebo mrknout na tetu, tak pak si jdou sednout k mámám a pak už se trošku nudí, co si budeme, ty školkové děti. Máme děti od 4 let, což musím podotknout, že těm je to opravdu dlouhé a ještě to nedokáží ocenit, to umění, které tady je slyšet a vidět. Tuto noc se přihodila velká věc. Víte jaká? Josefovi a Marii se narodil chlapeček Ježíšek. Na Betlémem vyšla hvězda a ta svým světem pověděla, že se narodil Ježíšek. Koncert si nenechal ujít ani místostarosta Valtic Robert Výhoda, který sám má k folkloru blízko už odmala. Jak se vám dnešní koncert líbil? Mně se líbil moc a jak už jsem říkal ve své řeči na pódiu, se mnou ještě cloumají pořád emoce, protože mě to vrátilo zpátky do mého dětství a do mého mládí. Proč? Já jsem vlastně ve svém dětství nebo jako dítě a potom jako potom jakoby dospělejší jsem potom působil v národopisném souboru Palavánek a potom v národopisném souboru Pálava, hrál jsem na klarinet v cymbálové muzice. Letošní vánoční koncert byl výjimečný také tím, že se na něm po více než čtvrtstoletí práce s dětmi loučila zakladatelka Borověnky Anna Suchomelová. Té současné vedoucí poděkovali za všechno, co za celá ta léta pro soubor udělala, a také za pomoc a rady, které jim ráda dává i dnes, když potřebují. Jakých bylo těch 26 let v Borověnce? Někdy velmi složité, ale strašně mě to bavilo a bylo to pro mě něco, co mě poznášelo, protože děti, když se takhle, vypadá to někdy jako strašně, než se to nacvičí, i na té poslední zkoušce, a když potom je to vystoupení,
tak ty děti vás úplně nabíjí tím, že to vlastně předvedou a že jsou takové bezprostřední. No zkrátka dobře, jsou to děti, takže mě to strašně nabíjelo. Jak sama řekla, teď už se bude věnovat jen těm odrostlejším folkloristům v Chase, kterým pravidelně pomáhá s nácvikem moravské a české besedy. A mám pocit, že už jako, už jsou tady jak inventář, ono už to opravdu asi jako nejde. Mě to baví, líbí se mě to, ale myslím, že spíš mě to už přejdu jenom k té Chase. A pokud Chasa mě požádá o něco, tak jsem ráda, protože přece jenom člověk, pokud něco dělá a pokračuje v tom, tak ono zase to mě teď už nabíjí to třetí větší. Borovinka i cymbálové muziky se neustále rozrůstají, protože jejich bývalí členové už jsou sami rodiči a jejich děti tak mohou pokračovat ve folklorní tradici. A jaký je vůbec zájem mezi valtickými o folklor? Myslím si, že velký. Roste folklorní obec, tak to nazvu. Valtická krovaná společnost má spoustu členů, mladí lidé chodí v kroji. A teď už právě nastala ta doba, kdy ty děti, které chodili úplně nejdřív do Borovinky, mají svoje děti a začínají je oblíkat do kroje. Ty děti, které vyrostly, tak zase chodí oni v kroji, jakoby Chasa, takže pořád se to nabaluje. Rodiče už se přidávají taky někteří. Myslím si, že folkloru se ve Valticích daří.